Tady vidíte základní graf, z kterého vyplývá, že po 6,5 letech čerpání z Evropské komise bylo proplaceno České republiky pouze 32%. To je 255 miliard z celkových 797 miliard. Rozdíl mezi těmito částkami je 542 miliard, které stále jsme z Evropy nedostali, a je to větší částka, než je suma, kterou dohodla Nečasova vláda na příští období čerpání, na příští 9 let. To znamená, že za 6,5 roku se nevyčerpala větší částka, než je dohodnutá suma na příští období. Výsledek je takový, že ve zprávě, kterou vydala Evropská komise o stavu čerpání ve všech členských státech Evropské unie, je kvůli tomu Česká republika třetí nejhorší, horší než Česká republika už je pouze Bulharsko a Rumunsko. Pokud o jednotlivé operační programy, těch je v České republice dohromady 17, tady máte tabulku, která právě vypovídá o tom, jaký je stav proplácení prostředků na jednotlivé operační programy. Do konce tohoto roku musí každý operační program správce evropských dotací dostat minimálně 63% z Evropské unie, aby se nevracely prostředky. Ta situace je nejhorší v operačním programu životní prostředí, kde už ministerstvo životního prostředí samo přiznalo, že bude 100% vracet 6 miliard, ta prognóza bude zřejmě ještě horší, bude se to blížit přibližně kolem 10 miliard. Další operační program, kde vracení již bylo také přiznáno ministerstvem pro místní rozvoj, to znamená správcem evropských dotací, je integrovaný operační program, kde ministerstvo odhaduje minimálně vratku 3,5 miliardy, ale spíše 5 miliard. Dalším operačním programem opět gesci ministerstva pro místní rozvoj, kde je pravděpodobné vracení prostředků, je operačně technická pomoc, kde se ty vratky blíží několika stovkám milionů korun. Stejně tak operačně vzdělávání pro konkurenceschopnost v gesci ministerstva školství, kde opět je reálný odhad kolem 2-3 miliard. Když se celkově podíváme na tu částku, která tento rok bude vracena, je to už hraničí s jistotou, i správci dotací to přiznávají, tak ta částka bude kolem 15 až 20 miliard korun. V kontrastu k tomu, jak se neustále uvádí to ministerstvo financí a sdělovací prostředky, že regionální operační programy představují největší problém čerpání dotací v České republice, není to pravda. Regionální operační programy maximálně budou vracet určité prostředky v rámci ROPu Severozápad, jinak žádné další. Takže máme 20 miliard na úrovni ministerských operačních programů v tomto roce, pravděpodobné vracené prostředky. Na úrovni regionálních maximálně v řádu stovek milionů. Celkově do konce roku 2015 lze odhadnout, že ta částka vracených prostředků za Českou republiku bude minimálně kolem 120 miliard. Uvědomme si, že v některých operačních programech, jako je třeba výzkum vývoj pro inovace, který čerpá úplně nejhůř, tam je pouze 14% z 85 miliard proplaceno Evropskou unií, tak v tomto operačním programu je ten problém odložen, protože oni si v zásadě vypomáhají tím, že projekty za 12 miliard, velké projekty technologických center schválené v Bruselu, se již počítají, že byly proplaceny pro tento rok. Ale v dalším roce už tomu tak nebude a ten problém 12 miliard se objeví. Dalším často zmiňovaným problémem je otázka korekcí za chybovost při jednotlivých operačních programech. Opět často zmiňuje ministerstvo financí a ministr Kalousek, že hlavní problém jsou korekce na úrovni ROPu Severozápad a dalších regionálních operačních programů. Opět tomu tak není. Daleko větší korekce platili již stát v nulém roce. Operačně doprava zaplatil na korekcích 9 miliard, operačně životní prostředí 1,7 miliardy do evropského rozpočtu. Operačně podnikání a inovace měl tento rok zaplatit pokutu kolem 2 miliard za chybu při výběrovém řízení na Českomoravskou záruční rozvojovou banku. Celkový rozsah korekcí na úrovni ministerských operačních programů, které jsou fakticky již potvrzené, je 14 miliard. Proti tomu stojí korekce na úrovni regionálních operačních programů, které 2,5 miliardy za ROP Severozápad, pravděpodobná korekce a na úrovni několika stovek milionů za jiné operační regionální programy, čili 103 miliardy. Takže opět, aby jsme viděli ten rámec toho problému na úrovni ministerských operačních programů, který je opravdu obrovský, a na úrovni regionálních, který je relativně v dimenzi menší. Opět bych chtěl uvést, že podle výroční zprávy Evropské komise za minulý rok, já ji tady mám k dispozici, příslušného ministerstva pro regionální rozvoj Evropské komise, tak z ní jasně vypovídá, že auditní orgán ministerstva financí je ten, který fakticky nefunguje. To znamená, jedině Česká republika je uvedená v té zprávě, že má auditní orgán, odbor ministerstva financí, který není funkční ze všech členských států.